naši. Přivezli nám trumpetku a pastely. Ale Vojta doma nesmí troubit a já musím pořád malovat nějaký kytky, protože se to tatínkovi líbí. Jenže já jsem půlku pastelů dala Vláďovi, takže se brzo vymalujou. Budu tady dál chodit do školy. Babičce se to moc nelíbí, i když říká, jak mě má ráda. Ale já jsem ráda, aby věděli, protože v Praze máme okolo jenom domy a nikde žádný stoh. Vláďa má pejska. Říkáme mu čert a pořád s ním lítáme. Čert měl ránu v boku. Vláďa říkal, že ho buď krábla zlomená suchá větev, nebo ho někdo postřelil. Pro myslivce je toulavý pes plese škodná. Ale naštěstí měl čert škrábnutou jen kůži a Vláďa si ho už vyléčil. Zítku, děti. Proč? Aby nám lidi nekoukali do dvorka. Vy nechcete, aby jsme k vám koukali? Ale běžte. Tak jo! No? Ale prosím tě. No ne, to Vojta neudělal. Ale no, jak, kdo to udělal? Podívej se, jak to prosím vypadá. Prosím tě, posloucháš mě. Já ti říkám, že to Vojta neudělal, toho stačí napomenout. Ale... Počkej. Hleda, že... Hledaže co? No, co hledaj? Ale ne. No a proč ne? Měla je přece u nich. Budem za Tondou, jo? Pojď. Čerte, pojď. A je, co to vyvádíte, jsou tu učiteli. Paní Macháčková onemocněla, ale jenom povezu každou chvíli do porodnice, takže gruntování zůstalo na mě. Tak to já vám píchnu. A dotažete to ještě letos. Proč jste přivázaný? Abych nevypadl. Mívám závratě, víš? To jo. A něco byste potřeboval? Jo. Spad mi hadr, podej mi ho. Jo, prosím. Děkuji ti. Totiž, Honzo, potřeboval bych, abys mi vedl pionýra. Já? Jak jste na to přišel? Proč bych na to nepřišel? Co pak vypadám na to, že bych si mohl hrát s dětma? Na to jsou přece holky, ne? Prosím tě. Je takových věcí, co bych mohl dělat. To znám. Seděli jsme a hráli na mrkanou. Spousta kluků utíkalo. Nikdy jsme nedělali nic kloudného. Tak si pro ně něco pořádného vymysli, ne? Jo, já vím. Bojovou hru, co? Piv. Ale víš co? Pojď mi pomoct. Yeah!
to my si s tobou nemůžeme hrát. Protože ty, kdyby se zbala hned doopravdy a polekaný batole, to je teda konec. No teda! Počkejte, na to my si náhodou doma hrajeme, viď? No. Vždycky takhle večer, když se nám nechce spát. Ale musíme ležet. A je děsná tma. Tak ona povídá takové strašidelné příběhy. Tak. No, tak jednou jsem Vojtovi vyprávěla, jak si bezhlavej rytíř schoval hlavu pod pec zrovna na jeho bačkůrky. A on se kvůli tomu celou noc nešel vyčůrat. Ale ty jsi taky nikam nešla, jen se přiznej. No, když jsem nemusela. Člověče, to není špatný. Tak něco povídej. No jasně. Víš? Tak jo. Ale jestli se budeš bát, tak ne, aby si řval a žaloval babičce. Co pak jsem malý? No, znám. Teď dá každý čestný slovo, že se přizná, jestli se bude bát nebo ne. Čestný. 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 Čerte, pojď. Čertík, posílám vás na tři strany světový. Vládu pro rákosí z bažinového lesíka, Fojtu pro polůzky, které hlídá perníkový dědek, a Tondu pro žluté kytky ve skalách. Jseš pořád stejný, jako když jsi seděl v téhle lavici. Jinak ovšem nechápu, proč chceš jednou učit. No nestoj, pojď mi pomoct. Když jsi tady. Proč, prosím vás? Třeba mám zářený příklad ve vás. Ve mně, jo? No. Když jdu kolem naší školy, na zahradě včely, plotem lezou kytky. Teď se bude na školním pozemku opalovat miminko. No takhle to moc nepospíchej, chlapče. To se mi moc líbí. Chtěl bych mít jednou takový stánek vzdělanosti. A co kdyby se ti to nepovedlo, co potom? No, tak... Podej mi kbelík. Jo, hned. Tondu, a v těch skalách bejvali loupežníci. A mordovali tam lidi. Mezi těma velkýma balvanama začíná tajná štola, kde ukrývali poklady. Ale ještě na ně nikdo ani nešel. Hlídá je loupežnický strašidlo a to každýho zahubí bídnou smrtí. A koukej mi přinést ty žlutý kytky, co tam rostou. Jinak neuvěřím, že jsi tam byl. Vám to budit zvonek? Cože? Zvonek? Jepak, to máme vymyšlený. Když usne, Alena ho vypne a řekne ve všech třídách, že je přestávka. Jinak ti tedy povím, že děti nepotřebujou ten oddíl jenom pro bojovou hru. Taky se stane, že by potřebovali někoho, kdo by se v nich vyznal a uměl jim poradit. Kůži. Na co mají školu? Prosím tě. Ve škole jich je jako máku. Teď sem přejdou ještě i děti z Loukova. Hodím se na to. Hele. No víš, ve škole jsou trochu jiní. Pětka nebo poznámka, to je pro ně bič. Já bych řekl, že nejlíp je poznáš právě mimo školu. Co jim chybí, co potřebujou. No, pojď se podívat. Je vám to čmouhatý? Máte. Ale já už musím jít. Ještě se stavím. Naschle. Naschle. No jo, tak to musíš. A 3:50. Tak ukaž, máš. Ty. Jo, prosím tě, tátovi vyříct, že přijdu později, já mám dneska inventuru. K večeři hořej párky. Dobře, mami. 2:40.
Co chceš ty, Honzo? Já nic. Myslel jsem, že kdyby něco nesla, tak... Co je? Že jo? Jo. Ahoj, mam. Ahoj. Tady máš drobný. Děkuju. Na dobrý den. Dobrý den. Já už jsem tu zase drodí. To nic, jeho dost. Bom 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 tam tada bom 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 tam tada tam tada. Foj to za těma porůbkama je chalupa a v ní bylí perníkovej dědek a perníková páma. Jak uvidí v lese malý dítě, chytí ho a má se na co těšit, to malý dítě. A ty mi odtamtud přineseš hrst borůvek. Jestli ale jednu strčíš do pusy, vyleze děrek. Co tu děláš, mrňousi? Já nejsem mrňous. Kde pak máš maminku, že tě pustí samotný do lesa? Já jsem velký a umím se prát. Jo! Dobrý den, paní Karasová. Dobrý den. Že vám s tím nepomůže vládě, je dost veliký. Ale pomalu mu končí prázdniny, tak ať se kluk ještě vylítá. Naschledanou. No, pak jsme ještě museli... Láďo, ty Láďo, mi přineseš rákosí z bažinovýho lesníka. Bydlí tam bažinovej netvor. Stáhl do bažiny už spoustu lidí. Jen to zamlaskalo. Mlask, mlask. Ty před ním vůbec nejsou bezpeční. To by zkoukal, co jich pochytal. Kdo vysvobodí princeznu, která 3 dny a 3 noci bloudí sama v hlubokým lese? Najdou se stateční rytíři, na opuštěný princezny je už na blízku. Už zvedá hlavy, oči jako míče, už tě vyčuchává. Nemůže tam být dlouho. Ještě tam nelítají žádný mouchy. A kde je Vláďa a Vojta? No jo. Co když se řádí vrah? No, pojď. Jdem. Vládko! Clarko, kde jsi?
Nepřipal to. Já dám tam papriku. A sůl. Tak no zkus. To bude gulášek. Ty jsi. Haló! Neviděli jste tady malýho kluka? Cože? Jestli jste tady neviděli malýho kluka? Jo, jestli jsme neviděli malýho kluka? A neříkáš, že je velký, že se umí prát? To je on. Jo, on. Tak ten vyšel tady tudy. Ne, tady tudy. A nech se to pomoct vyrát. To je dobrý, my si ho najdeme. Naschledanou. Děkujem. Klárko! Klárko, kam jsi se schovala? To je ošklivý malýmu bratříčkovi schovat se v lese. Maruško, nechoď ještě domů. Budem chodit jenom tak, jo? Tak jo. Prima. No poběž. Poběž onem. No pojď. Je. To je tvůj pes? Mhm. Dej mi ho. Potřebuji kůži na záda. No stejně se psi v lese střílej. Nechte ho. Nepouští ho do lesa. Už se těším, jak mě hřeje. Podívej. Vojtíšku, co pak tu děláš? Když my jsme si hráli, kdo se poleká, tak oni mě utekli. Je tohle možný? Kdo ti utekl? No přece Klárka, Vláďa a Tonda. Dovedu tě domů, chceš? To nejde. Klárka by dostala, že jsem se jí ztratil. Tak to, abychom nejdřív našli Klárku. Ukáž. Levý očičko a pravý. Tak.
Ale nesmíš jim říct, že jsem se ztratil. Já jsem opět... Na voloviny si hrát, spát se syrovýma buřtama, na to vás užije, co? Určitě to ne. No tak dobře. Uděláme si táborák na ohništi po dřevařích, jo? Počkejte! Velký přinesou větve a mrňou schrastí. Šup! Jdem! Honzo, já žasnu. Proč? Tobě je utajený pionýrský vedoucí. Ale... Uděláš mi taky jeden? Maruš! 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 Je tady vůbec něco k jídlu? Nebul, máš dávat pozor. Hele, Vojtišku, tenhle je hezčí. No? Ale je menší. Já ti dám kousnout. Tolik. Dáš mi taky kousnout. Tak co? To jste se báli. No, a co ty, a co ty? Kdo lítal jako raketa, že je v lese vrat? A co ty, Vláďo? Co? No, jestli se zbál? Já nevím. Asi jo. Necháš toho. A kde je ta holka? Řekla bych, že s Honzou. No co no, my jsme nebyli nikdy na procházce v jejich věku. No, my. A Tonda kde je? Nevím, snad v lese. Já. No tak pojď. Tentokrát to teda kluk přehnal. No ne, přehnal, nech to, to je dobrý. Utečí, Vojto, no. Klárko, za ním ho tam, kuličku. Tak, a utíkej. Jak to bude?
Celý den pryč. V době, kdy tu má na návštěvě rodiče. A Vojta je jen tak nalehko. Úplně nalehko. Teda, babi, až dneska přijdou. No co? Žádné tvoje přímluvy na mě neplatí. Vidíš, že nakonec lítají s Vláďou. Podívej, Karasová už taky vyhlíží kluka. Ahoj.